15letý Jacob Araptany a také 22letý Benjamin Kiplagat. Jacob Araptany, juniorský medailista z loňského roku, bronzový z mistrovství světa juniorů, stále letos ještě také mohl startovat na africkém juniorském šampionátu, také skončil třetí. Zatím nemá zdaleka tolik zkušeností jako jeho soupeři, protože on se nedostal do žádného závodu diamantové ligy, do žádného z těch velkých soubojů. To přeci jenom jeho o něco starší kolega Benjamin Kiplagat, který v roce 2008 na juniorském mistrovství světa bojoval stříbro, už alespoň nějaké závody na evropském okruhu absolvoval, teď ale trochu právě Kiplagat ztrácí, dopředu jdou Keňané. Zatím je tam keňská trojice. Obhájce titulu Kembo, je tam Brimin Kipruto a je tam Richard Matelong. Abraham Chirchir, třetí z keňského šampionátu, který si tím vybojoval právo postupu, teď vypadl z tohoto souboje a tady nastupuje keňské duo Kipruto Kemboi. Tak to je velký úprk teď. Mistr světa Ezekiel Kemboi zaútočil trochu nečekaně ve chvíli, kdy to nikdo ze soupeřů nedokázal zachytit a běží si pro další zlatou medaili. Podívejte se, co si troufl. Teď vyběhnul až do čtvrté, páté, šesté dráhy, zastavil těsně před cílem a je mistrem světa. Na druhém místě další z Keňanů Brimin Kipruto a tam se hodně rozčiluje Francouz Mahiedine Mekhisi. Teď být Keňanem budou hodně opatrný, protože Mekhisi už si to tam šel vyříkat s Kiprutem. Tady ovšem Ezekiel Kemboi děkuje za to, že je opravdu momentálně světovou jedničkou, co se medailových zisků týká, protože v letech 2003, 2005 i 2007 pokaždé vybojoval stříbro na mistrovství světa. Vyhrál olympijské hry 2004, jenom Peking, ten mu nevyšel, tam skončil sedmý, pak ale v Berlíně konečně zlatá medaile také na světovém šampionátu a je obhájcem tady v Tegu. Zopakoval ten svůj úspěch. Brimin Kipruto se nechal zaskočit. Ezekiel Kemboi vyrazil ve chvíli, kdy to Brimin Kipruto nečekal. Tu rychlost určitě Kipruto měl, jenomže náskok Kemboje už nedokázal smazat. No a Mahiedine Mekhisi ještě tam na Kipruta dost ostře nastoupil v cíli. Dálo se mu, že si počínal nečistě, ale teď už oslavuje bronzovou medaili. Richard Matelong v závěru nestačil, není to keňský hat-trick, tak jako se to třeba Keňanům povedlo na olympijských hrách v roce 2004, kde vyhrál právě Kemboi před Kiprutem a Paulem Kipsielem-Kečem. Možná právě Paul Kipsiele-Keč Keňanům dnes chyběl, protože Keňané nominovali přesně podle svých pravidel, to znamená 3 nejlepší z domácího šampionátu a Abraham Chirchir rozhodně výkonnost Kipsiele-Keče neměl. Keč potom mnohokrát dokázal svými časy, že by měl asi patřit do reprezentace. Teď trojskok a Katerin Iborgienová se snaží a přidává